Zdravím vás u tohohle videa s názvem The Joy of the Creation. S tady tím plesním zmrdem. A dneska to bude hodně strašidelný. Dneska si s toho uděláme takový Halloween a novým 31.10. má začít úplný Halloween. Ano, jsem si vědom o tom. Je to Halloween edition a já jdu s tady tím zeleno s metkem. Já jdu s ním na něj, vole. Já se omlouvám, že to ale je 8 večer. Je venku už tma. A já jdu hrát tuhle hororovku, z kterého se hodně lidí bojí. No jdeme na to. Já jsem to měl přímo, co? Je... Jsi děláš prdel, ne? Já jsem držitlavý. Ještě jsem to nehrál nikdy. Jenom vím, že F-kem je flashlight. Když klikám myší. Já ho slyším. I vidím. Já mám pocit, že jsem ho viděl. A co máme za objektiv? Night Hammer. No kurva. Co to? Nevím, kam jsem to vzal. Teď ke mně, no. Oh! Kurva, ne! Ty jsi... Zmrde! To je taková plesňová mrtka. Takže druhý pokus. Tentokrát si tě rád poslechnu. Who is this? Who I am is not the problem now. The problem is that you're currently in a cat and mouse game. What are you... Listen closely. The complex you're currently in is like an anchor to the dead. While it still remains standing, it keeps enraged spirits inside it. You have to destroy the complex. And how would I do that? Find and destroy the weakened pipes around the place. Try using a blunt weapon, such as a hammer, to break the pipes open. Kamo, kdyby tady bylo aspoň to kladivo posraný. Get back to the entrance of the building and light it up with a lighter. But... Oh, and before I forget to mention it, you're not alone in there. And he doesn't like, visitors. Who? Who he is not the issue. What he will do to you if he catches you. No ještě máme klid do té Just doby, happen dokud to run frkece. into him. Don't run or shine your light at him. Hide as fast as you can and either wait for him to pass by or distract him by playing a sound through a camera speaker with your phone. Wouldn't I kill myself by blowing this place up? Who is he and how do you know all this? Oh, let's just say I have some history. Mám takový pocit, What is that? Damn it. já mám pocit, že on dokecal a teď se spavnu? Já ho slyším. Ty seš debil! Ty seš tak...
Já ho slyším, ale nevidím. Co ti nestalo? Čo si slepý, ty kokot? Tak, jsme tady zase u toho plesnivého králíka. I see you're in quite the trouble. Who is this? Who I am. Ale, takže víme, že když si nás všimne, že tam potvora je rychlá. What are you... Listen closely. The complex you're currently in is like an anchor to the dead. Kamo, kde je to While it kladivo? still remains standing, Co máme mít it další? keeps enraged spirits inside No it. do prdele, zapalovač Destroy musíme the najít. complex. And how would I do that? Kamo, se Find and to... destroy the Zapalovač, kde máš najít Try zapalovač? using a blunt V weapon. téhle hře posraný, bo. Se zkusím do Brightness víc na max. Hej, buď ten slepej. Nebo tady Brightness ani není. Kur... Men such as a hammer to break the pipes open. The flammable Kamo, ono gas to will všechno be vypadá jak released, kladivo. then get back to the Hej, entrance buď je of to the building páčidlo, and anebo light it kladivo. up. Hej, a to by mě taky zajímalo. Máš kladivo na ničení trubek, proč ho tím nešli po hlavě, Doesn't bo? like, visitors. Who? Protože ti Who dřív he zakousne is William not the Afton issue. What he will do to you a if začne he řvát catches Michael, you. Just Michael, happen ne. to run into him. Don't run or shine your light at him. Hide Co as to je? fast as you To je can. kabel! Either wait for him to pass by or distract him by playing a sound through a camera speaker with your phone. Wouldn't I Mně kill se jak myself on by mluví, blowing this vole. place up? To Who mohla is mi he úplně and how nahlas, do you no. know all this? Oh, that's Já just jsem mu to jako stěšil, ale já to mám docela nahlas, abych ho slyšel. the place. What is that? Damn it. Nesměj se. Nevím, jestli jsi tam viděl Karkulku, že se zasmál, ale dobrý. Já slyším. Jo, nazdar. Tam běž. Kamo, kde je to kladivo? Hej, buď jsem slepej. A nebo už jsem prošel kladivo někde. Kamo, já odsečím. Nepůjdu do té místnosti. A on je tady. To je zmrt! Kámo! Jak se otočil zmetek. Takže here we go again. Hello there. I see you're in quite the trouble. Dobrý, zase hello there, vole. Jak generál Kenobi, piču. That you're currently in No, a no, cat Kino. and mouse game. What are you... Listen closely. The complex you're currently in is like an anchor Tady to the prostě dead. kladivo While it není. still remains standing, it keeps enraged spirits Hej, buď inside jsem it. ho už několikrát přehlí. Destroy the complex. A vy, And a ty to how tam would I budou do všichni that? spamovat v těch komentářích. Find Hele, and máš tam destroy kladivo, the leaking zmetek. pipes around the place. Ale já ho seriózně Weapon nemůžu such najít. as a hammer to break the pipes open. The flammable gas will be released, then get back to the entrance of the building. To posvětlo, já si říkám, vole, že už chodí, ty vole. Oh, and before I forget to mention it, you're not alone in there. And he doesn't like, visitors. Who? Who he is not Ten má the taky issue. kameru. What he will do to you To if he cože? catches you. Jo, You just happen to run. zajímavá Don't textura run, v shine téhle your light hře. at him. Hide as fast Můžeš as you procházet can. televizí, Either no. wait for him to pass by or distract him by playing a sound through a camera speaker with your Tak jsem phone. se to chtěl Wouldn't dostat. I kill myself by blowing this place up? Who is he and how do you know all this?
let's just Asi jen tak v kanceláři nemám, vole, hammer, vole. Co? What is that? Damn it. Kdybych ho aspoň vidět to kladivo, vole. Kam kde to kladivo? Hej, na začátku jsem ho našel úplně omylem, vole, a teď... Dobrý, týpek se... Já slyším. Počkej, vypneme. Počkej, zkusím jít sám. To je hezký tady vidlička, ty vole. Protože si to dá, prostě dávám tu práci do editu. Já vím, že vy nic nevidíte, ale... Tady to kladivo není. Ono bylo tady. Čím? Tak. Kam proč? Kam si řek? Já měl sám. Teď se vtipný, já ho neslyším. Já pardon, že nemluvím, ale já poslouchám, kde je. Furt se mi píne ta baterka. Já nevím, jestli jsem ho tam teďka slyšel, ale já jsem slyšel nějaký, jako kdyby se hejbal kov. No zavolám teď. Tak vám zase. To je ta posraná trubka, ty vole. Já už jsem byl. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ty jsi šlep! Já nemůžu... Já mám asi staminu, protože, vole... Já jsem teď nemohl nějakou... Teď jsem nemohl sprintovat, seriózně jsem nemohl sprintovat. Já vím, že jsem vás to že nechcete, abyste to poslouchali, ale... Já si tím nahnám akorát nějaký čas, takže... Já to potom zkusím v editu, vole, nějak vystříhat. What are you... Listen closely. The complex you're currently in is like an anchor to the dead. Buď je to na stejném místě. It keeps enraged spirits inside it. You have to destroy the complex. And how would I do that? Find and Jo, destroy máme it with staminu. pipes around the place. Try using a blunt weapon such as a hammer to break the pipes open. To jsem šel, Harmful gas will be released, then get back to the entrance of the building and light it up with a lighter. But... Oh, and before I forget to mention it, you're not alone in there. Co tady? And he doesn't like, visitors. Who? Who he Tady is jsem byl. not the issue. What he will do to you if he catches you. To jsem byl na You just začátku. happen to run into him. Don't run or shine your light at him. Je to taky na tom nejhorším, tady je to takový velký bludiště posraný. Distract him by playing a sound through a camera speaker with your phone. Wouldn't I kill myself by blowing this place up? Who is he and how do you know all this? Oh, let's Jsem just taky say byl. I have some history with
What is that? Damn it. Odkud sprintuje? Ty pičo, vole! Já nevěděl, kde je, já jsem ho jenom slyšel jak v dupe, jak debil. Říkám. Já si jdu najít tu myš, vole, já jsem zahodil myš. No, dobrý. Hello? Kámo, já jsem se ho třeba úplně teďka lék, jak jde, že jo? Who I am is not the problem. Já vím, že jsem musel najednou sprintovat, tak jsem vzal z místnosti, vypnul baterku a najednou jump. What are you... Listen closely. The complex Posraná hra, zasraná, vole, hororová. dead, while it still remains standing. A pro změnu to ještě natáčím večer, aby to bylo víc hororový ještě do toho. And how Já would se I zase need serem, that? vole. Find and destroy the weakened pipes around the place. Try using a Potřebuji blunt dovolenou. weapon, such as a hammer, to break the pipes open. The flammable gas will be released. Tady then to bylo get back tenkrát. to the entrance Co of the není. building and light it up with a lighter. But... Oh, and before I forget to mention it, you're not alone in there. Kámo, ještě jak se to He doesn't leskne, like, ne? Visitors. Who? Who he Nic. is not the issue. What he will do to you if he catches you. If you just happen to run into him, don't run or shine your light at him. Hide as fast as you can. Hej, a to je ten problém, že ty se mu prostě ani neubráníš, jako. Wouldn't I kill myself by blowing this place? How do you know all this? Se mohl dát narušit na WhatsApp do prdela. What is that? Co? Mám? Mám. Ne. Du. Zapnu toto. Mě tady zbytečně příkazy a zprávy na počítač. Já nevím, jestli to v tom videu půjde vidět, ale mám 2 obrazovky. Nejsem ten slavný youtuber. Ty seš debil! On mě ale vzal přes stěnu. On byl vedle mě. To je smrt. Já nevím ani jak dlouho natáčím. Tak dáme poslední kolo a už na to seru. To bylo rychlý. Pošleme tam. Komu? Tady byla místnost. No byl za mnou. No nic. Tohle bylo pro tento díl asi všechno. Pokud se vám tento díl líbil, klidně tady zanechte like a odběr a zvoneček a uvidíme se u dalšího dílu. A jenom chci připomenout, blíží se jedna novinka o Minecraft soutěži. Ještě není natočena, není editovaná, ale vím, že to bude buď za měsíc, za 2, za 3. Bude to mít nejdelší to. No nic, já to nebudu dál protahovat. A čus.